Vláda tento týden schválila zvyšování věku odchodu do důchodu a další parametrické změny v této oblasti, které mají za cíl udělat z České republiky ostrov pracujících starců uprostřed Evropy a které jsou nepřesně označovány důchodovou reformou. Tyto změny mají jedinou ambici, a tou je co nejvíce zkrátit pobyt v důchodu silným ročníkům 70. let, takzvaným Husákovým dětem. A tyto změny pravděpodobně zamíří velmi brzy tady do sněmovny. A to bude znamenat historicky nejtěžší a největší ránu pro peněženky jedné z generací. Dokonce takovou, jakou dosud žádná jiná generace v novodobých dějinách této sněmovny nezažila. Na základě technokratických predikcí prodlužování délky života totiž hodlá Fialova vláda zkrátit důchodový věk milionům Čechů a tím v následujících 25 letech odklonit od budoucích důchodců do státního rozpočtu zhruba 185 miliard korun. 185 miliard korun, které sebere silným ročníkům 70. let, protože není schopna dělat kroky nezbytné k tomu, aby zajistila obyvatelům naší země zasloužený pracovní odpočinek po dosažení 65 let věku. Vážené paní kolegyně, vážení páni kolegové, v této souvislosti považuji za mimořádně nutné vám připomenout fakt, na který vláda naprosto úmyslně zapomíná. Česká republika dnes vydává na důchody necelých 8% HDP. A až půjdou dnešní padesátníci do důchodu, bude to asi 11,5% HDP. Tedy pořád méně, než dnes vydává například Rakousko, Finsko, Polsko nebo Francie. Asi se logicky ptáte, jak to ty ostatní země zvládají. No zvládají to tak, že jejich vlády dbají na hospodářský růst, který je alfou a omegou penzijního systému. Zvládají to tak, že bojují s šedou ekonomikou, která je u nás okolo 10% HDP. A zvládají to samozřejmě také tak, že nejsou za aktivní pomoci svého ministra financí zemí zatajených tržeb, cash only a výplat na ruku. Hnutí ANO zásadně nesouhlasí s posunem věku odchodu do důchodu nad 65 let. Takový krok je v naprostém rozporu s praxí ve vyspělém světě a měl by být sněmovnou včas a jednoznačně odmítnut. Podle demografických analýz rozhodně neplatí, že by se s prodlužováním života prodlužovala také délka života ve zdraví. Naopak, délka zdravého života Čechů se za posledních 50 let prakticky nezvýšila a bohužel neexistuje žádný seriózní důvod, proč by to v následujících 50 letech mělo být jinak. Co se týká let prožitých ve zdraví, nejsme na tom nijak lépe než v 60. letech. Jediné, co se prodlužuje, je život nemocných. Za těchto podmínek by Poslanecká sněmovna měla vládě vyslat jasný vzkaz, aby přestala vnímat otázku penzí izolovaně, pouze jako bilanci příjmů a výdajů z důchodového pojištění. Řešením krátkodobé disbalance penzijního systému způsobené odchodem Husákových dětí do důchodu, která zatíží náš rozpočet 3,5% HDP, je za prvé eliminace šedé ekonomiky, která je kolem 10% HDP, za druhé trvalý ekonomický růst okolo 2% HDP ročně a za třetí posílení důchodového systému dodatečným zdrojem v podobě strategického fondu státních investic. Vláda by také měla splnit závazek ze svého programového prohlášení a začít pracovat na pilíři státních investic. Měla by přestat podporovat daňové úniky,
výplaty na ruku a zaměstnávání načerno, o jehož boomu hovoří i generální ředitelka Finanční správy. Ze všech těchto důvodů a vzhledem k mimořádné závažnosti a naléhavosti avizovaných penzijních změn, které mohou zničit život stovkám tisíc rodin, žádám, abychom jako Sněmovna odmítli důchodové experimenty na českém národu, které chce způsobit vláda Petra Fialy. Děkuji vám za pozornost.